Strana 8, cvičení 2C. Přečteme si zadání. Narýsujte úhel OPR, který opíše malá hodinová ručička za rovné 3 hodiny. No tak tady teda ten náčet opravdu potřebuju. Úhel OPR, který opíše malá hodinová ručička za rovné tři hodiny. Tak počkat. Já si tady naznačím takhle jako hodiny ciferník. Když je půlnoc, tak malá ručička směřuje takhle nahoru. Teď si udělám takhle ručičku a v jednu hodinu opíše tenhle úhel, ve dvě asi tenhle a trojka... Jo, já už vím. To je totiž fikaná úloha, která nám říká, abychom narysovali pravý úhel, protože úhel, který opíše malá hodinová ručička za rovné tři hodiny, je pravý úhel, takže já mám narysovat pravý úhel, tak vrchol v bodě P a polopřímky OP, O R. Takže já mám narýsovat pravý úhel. Fajno, že to neřekli zrovna. Dobrý, tak konstrukce, no a tady pozor. Takže já si vezmu pravítko a začnu rýsovat ten pravý úhel tady od té polopřímky PR, ale já udělám jednu věc. Já tady nezačnu rýsovat ten krajní bod, nebo ten vrchol úhlu až tady, ale já ho narysuj zde a za chvíli, za chvíli poznáte, proč to tak dělám. Protože já si na pravý úhel narysování pravého úhlu trojuhelník s ryskou a já kdybych to P narysoval sem, tak tady teďka nemám kam položit risku. To bych musel být levák a položit ten trojuhelník s riskou z druhé strany. Ale já jsem pravák, a já si musím přiložit někam trojuhelník s ryskou a především někam položit tu rysku na část té přímky. Tak, přiložím rysku opatrně, beru tušku tak a tady klidně už to můžu narýsovat jenom takhle. Tak, narýsoval jsem pravý úhel a teďka pojmenuji ještě ramena, polopřímka P O polopřímka PR. Takže máme tady úhel, pravý úhel OPR. P R. Možná, že se mohl rýsovat trošku přesněji. Vy na tom budete lépe. Takže zápis. No, narýsovali jsme úhel O P R, ale úhel OPR je pravý. Tak, podíváme se na to řešení, jo, takhle, ano, ale tohleto řešení se nedá úplně moc narýsovat, protože tady, kdybyste přiložili trojuhelník s ryskou z levé strany, tak nemáte kam, jo, to byste museli tady z pravé strany, ale to poznáte za chvíli při rýsování, protože tenhle ten úkol si určitě narýsujte.